Je tady pan Odvárka? Je to dobrý. A dámy a pánové, teď přijde náš první host, pilíř a nestor jednoho hudebního žánru. Stačí, když řeknu jeho jméno. Pan Babi Daněk! Babi Daněk, pokud by někdo nevěděl náhodou. Jak byste se žánrově teda s dovolením zařadil sám? Já bych řekl písničkář. Písničkář. Tak... No ale takovej Babi Daňkovskej, že jo? No já mám tu výhodu, že jsem v podstatě nezastupitelný. Nebo že vás každý hned že... pozná. Ale to máte no. Výhodu díky tomu hlasu hlavně, ne? No. Teda myslím, samozřejmě i výrazu. A... Výrazu, hele, je to taky díky tomu, co jsem kdysi napsal, že? A taky těm textům no. Rosa na kolejích, hele. No, tak pojďme vodní dál. To nemají vždycky, zpěváci nemají rádi své největší hity. Já miluju Rosu ale na kolejích. Ale já mám rád. Hele, já a nemáte, to... zdá se, že nemáte rád Rosu na kolejích. No tak, protože to potom vyznívá, že jsem vlastně autor jediné písně. Ale ne, no. Já mám rád všechno, ale nejradši mám Rosu na kolejích. Hele, já vám něco povím. Já jsem si to tak spočet zhruba. Já jsem tu Rosu zpíval za svůj život zhruba... To písnička století nebo? 10 000krát, ano. No. A to s prostým, prostou matematickou kalkulací to vychází na 16,5 dne. Celý 24 hodin v kuse, 16,5 dne. Zpívám jenom Rosu na kolejích. Já vím, ale to je strašný dar mít takovou písničku. Je, samozřejmě, já jsem za to vděčný. To je něco krásného. A jak to vzniklo? Vy jste jezdil se záchrankou nebo co, že jo? Jo, no tak já jsem dělal saniťáka 8 let, vlastně nejdelší dobu. A kdy tam vzniklo to, že jako z toho saniťáka jste se přesunul na zpěváka? Já jsem tu muziku dělal, no já jsem tu muziku dělal vždycky, psal jsem písničky vždycky. Ale potřeboval jsem nějaký jako v té době prostě klasický zaměstnání, protože se tím nedalo živit, jo. No a pak se přihodila taková věc, že jsem, tuším, v 79. jsem byl na portě, náhodně, jenom tak jako se podívat na portě v Olomouci, tam jim vybil jeden takový panák, tak by ho dali Zlatou portu za zásluhy o rozvoji trémské písně a desi cosi. A pak se začali ozývat pořadatelé, no, jo. Takže... Jako abyste přijel s vystoupením. Ano, já jsem si tam zahrál, předtím jsem hrál vždycky s kapelou. Tehdy jsem tam stál téměř nahý a lidi ku podivu nic neházeli, neodcházeli houfně, tak jsem si říkal, něco na té Mary je. No. A opravdu začali mě zvát. No a pak to probíhalo tak, že jsem najednou měl třeba 16 koncertů za měsíc a... Mm. A protože jsem dělal ve čtyřsměném provozu, tak 16 šichet za měsíc. Jo. A už to bylo jenom o tom, kdy prostě usnu za volantem a někoho zabiju, takže mě nebylo žádné jiné řešení, než se prostě na tu sanitku vykašlat. A risknout to, jít na Freifus, nebo teď jsem to řekl česky, já to řeknu německy, na volnou nohu. Na volnou nohu. A jak to bylo, když skončil komunismus? No to už jsem byl zavedený a celkem jako bych řekl skoro profesionální. Já vím, ale některý ty zpěváci to měli těžký, některý úplně zanikli, vás se to nedotklo. Já mám tu výhodu, že já nespívám o konkrétních událostech. Hmm. Já mám písničky, které jsou obecně lidské, které nesouvisejí s žádným režimem. Prostě se jich doktríny nedotýkají, protože debilové budou za každého režimu, že jo? Láska bude za každého režimu, slušnost bude za každého režimu. Akorát se to tam nějak rozděluje. No a vy si píšete texty sám. Psával jsem, ale píšu ještě. A nebo necháte si taky někoho napsat? Něco jsem, teďka na těch posledních dvou albech, tedy konkrétně na Ďáblově stádě 1 a na Ďáblově stádě 2. Mimochodem, to vám věnuju, prosím. Tak to je to Fungelnagel nové. Aha. Je to Fungelnagel nové 10. 10. se to uvolňovalo, předevčírem jsme měli křest. A no. Jsem spokojený s tím. Jsou to sice texty a melodie někoho jiného, ale,
ale my jsme to pojali trošičku jinak a zpívalo se mi to skvostě. A poprvé vlastně jsem měl už v tom studiu pocit, že to bude dobrý. Jo. No ale vy jste začínal ve Zlíně nebo kde? Já jsem Zlíňák původem. Zlíňák. Já jsou Valach, ačkoliv teda Vsetíňáci tvrdí, že ne, že Valašsko začíná, končí na Sýrákově. Jo, ale to jsou ty vaše moravské problematiky. No, to. Jako. Já to sem nebudu to vůbec zatahovat. Jako, ne, to, no já jenom, že by... Pokud my tady by teda máme platilo. Žižkov, Vinohrady, Letnou, to se hádáme stejně, ale tyhle vaše moravský nějaký, No. Já jenom, že kdyby to platilo, tak vlastně Bolek Polívka je exilový král, protože Vizovice jsou taky za Sirákovem, co si budem povědět. Vy tam máte těch panovníků, hele, no. Ano. A nám je to tady jedno, ale to nevadí. No, ale pak jsem někde zachytil takovou zajímavou věc, že jste šel vždycky za ženou. Jako jste se stěhoval, dá se říct. Ne, no ano, vlastně. Jo? Ano, když se to tak vezme, tak moje stěhování probíhalo vždycky. Vždycky to bylo ovlivněné tím, dejme tomu, láskou. No ne, tak to chápu, ale že jste nebyl ten pojď ty sem, ale šel jste za ní. Ne. To je tak... Člověk rád jde na lepší. No na lepší určitě. No. Takže jsem se... Vždycky jsem se utrhl já z toho místa. A prosím vás, oni si to lidi vždycky představujou, ale zjistil jsem, že já u vás taky, třeba když vy si s ženou vyrazíte, tak vy si uděláte táborák a vy třeba k tomu spustíte jako nějak? Nebo vůbec ne, já, to odpočívat? Abych to vysvětlil, já jsem tramp, nicméně už v Saloni. Já mám chatu na Osadě, kousek za Hradcem Králové. Tam sice jako dodržujeme ty trampské zvyky, máme pravidelné výroční ohně, scházíme se u ohýnku. To jsem se chtěl na to zeptat, já se v tom zase tak nevyznám, v těch trampských zvycích. Mm. Tam jsou nějaký pravidla takový základní? No tak jsou velmi vágní ta pravidla. Jo. Nicméně hned u vstupu do Osady, tak tam je prostě taková... cedule vypálená ve dřevě, nezajímá nás, čím si v civilu, tady si všichni tykáme a zdravíme se, ahoj. Ale já už připravuju, že teda tam bude jiná cedule, tam bude nezajímá nás, čím si v civilu. Tady nám všem budeš vykat a budeš nás oslovovat vaše vysokoblahorodí. Teď bydlíte v Praze, že jo? Já bydlím v Praze na Letné. Jo, a jak bydlíte jako tramp v Praze? Třídíte odpad? To ano, jo. To ano. My máme takový, jako já s tím chodím, tedy pravidelně vynáší jako plasty, papíry. Jsem takovej trošičku Greenpeace, no. Jo. No ne, tak jako tramp jste asi měl, ne? No je to jedna z povinností. Povinností. Máte nějaký zvířata? Už ne. Měli jsme pejska, ale on mě na mých procházkách zdržoval. Jo. Tak jsme ho zabili. Ne, kecám. No tak, a co to bylo za pejska? Trpasličí jezevčík, tlustější než já, a loudal se, ale to neznamenalo, že jsme ho neměli rádi. Nechtěl ven často. No, kolikrát, já si vzpomínám, kdysi ještě v Karlíně, když jsem bydlel, tak jsem ho chtěl vzít ven, ono tam byla počasí, že by psa nevyhnal, a já jsem mu otevřel dveře, on se chvilku díval do té sloty, pak si odpliv a sebral se a otočil se a šel domů. No to oni dělají. No ale tak vy jste žil tak bouřlivě, teď už asi žijete klidněji, myslím, jak si v rámci takového muzikantského rozmarného života, ne? No už trošku to nejsou oslavy, ty, ano, už to nejsou ty slavní mejdany. Holka, ne? No tak to už, já mám holku doma. Ne, to vím, no, já myslím jako dřív. Jako. No dřív to bývávalo takové dost bujaré, ale... A cítíte z toho nějakou únavu nebo naopak? Ne, já, ne? Protože... Teď nevím, jestli o tom mám mluvit, ale prostě mi se přihodila šťastná věc, že jsem před 4,5 rokem jsem se dohodl se svým organismem, že já přestanu chlastat a on mi za to dá pokoj. Pak to gentlemanský. No, gentleman agreement. No, jestli to dodržujete teda. Já to dodržuju a on zatím taky. Proto, já si myslím, že ze strachu, protože ví, že kdybych to porušil, tak já mu to dám tak sežrat, že z toho umře. Že dostane slovo. A ještě mi řekněte s tím hlasem. Vy jste ho takový vždycky měl? Nebo tak, máte samozřejmě, na to nějaký... že ten základ je daný geneticky, že jo? To je u vás to též. No. Jo, no je to no, jinde. No a potom, ale... no... no je to o stavbě prostě lebečních dutin a o všem, o té rezonanci. No a potom... A tak když mluvíte, taky, rezonuje vám to? Při rýmě určitě. Jo. To člověk cítí, jak mu to tam probíhá. A pak je to teda samozřejmě
trpělivý výcvik a školení toho hlasu a... Co kouření? Kouření, jo. Já jsem po infarktu jsem teda 3 týdny nekouřil a co mi to udělalo s hlasem, to si nedokážete To nemá cenu riska. No. Takže já... Jako bejt zdravý bez hlasu je celkem pět. No, obzvlášť při mým povolání, jo. Já tvrdím všude, že kouřím z uměleckých důvodů. Že mi to ani nechutná. Není to pravda, chutná mi to pořád. No, takže... No, ale teď, čili ten hlas vlastně, jakože byste si ho nějak posunoval, to ne? Ne, to prostě přišlo samo. To je takový dar. Jo. No a teďko můžu být tak drzý, že byste nám dal něco taky s kytarou teda? Protože... Já dám, ať si můžou lidi zaspívat. Dnes ráno, když bylo půl, při pravidelný hygieně poklesl jsi hodně v ceně, když si zahlíd svůj zjev. Už nejsi, co jsi býval, tu tvář nespraví ti masáž, marně se chochu kasáš, už nejsi lev a velký šéf. Máš svůj syt a ten se ti hroutí, to dávno znám, já prožil to sám. Kráčíš dál a cesta se kroutí, až potkáš nás na ní, tak přidej se k nám. Jsi z vojny doma 14 dní a na radnici velká sláva, to se ti holka vdává, co jsi 2 roky psal. Ulicí tiše krouží ten blbej motiv z Lohengrína. Není ta budejná, dopisy spal a jde se dál. Máš svůj svět a ten se ti hroutí, to dávno znám, já prožil to sám. Kráčíš dál a cesta se kroutí, až potkáš nás na ní, tak přidej se k nám. A ještě víš, za sebou máš 30 let a zítra ráno 3. stání a nemáš ani zdání, jak to potáhneš dál. Ten, komu jsi kdysi hrával, se z nenadání někam ztratil, už nemáš čím bys splatil, no tak se zbal a šlapej dál. Máš svůj svět a ten se ti hroutí, to dávno znám, já prožil to sám. Kráčíš dál a cesta se kroutí, až potkáš nás na ní, tak přidej se k nám. Máš svůj svět a ten se ti hroutí, to dávno znám, já prožil to sám. Kráčíš dál a cesta se kroutí, až potkáš nás na ní, tak přidej se.